Prosím vás, je tady pan Odvárka? Je to dobrý. Tak bychom se podívali na pár zpráv. Ano. Nemáme koho volit, nikomu nevěříme, tvrdí lidé, kteří k volbám nepůjdou. No, ty, co k ním půjdou, jsou na tom úplně stejně. Jako, taky nikomu nevěří, ale někoho tam hoděj. No, co máme dělat? Pan Svěrák zvažuje žalobu kvůli písní Metelesku blesku z předvolební kampaně. Mně se tam líbí, že bývalý poslanec Úlehla si myslel, že to je nějaký moravský pořekadlo. Není, ale to tak bývá, že něco, co někdo geniálně vymyslí, se tak používá, až si všichni myslí, že je to všech. Není. Je to pana Svěráka a pana Smoljaka. Bohuslav Sobotka rozdával růže a rozněžnil tím kolem jdoucí ženy. Je třeba to ale vysvětlit tím, že nebyli tak rozněžnění z toho, že jim to dává pan Sobotka, ale vůbec, že po letech dostali růže. Prosím vás, a tohle je důležitá oprava, ne 8, ale jen 4 limuzíny vezly Rusnoka na OSN, brání se úřad vlády. A jak jste možná zachytili, pan Rusnok tam byl se svojí ženou a dcerou. Čili, jak já předpokládám, jedno auto Rusnokovic a 3 auta nákupu. A tady tohle bomba do voleb, ODS, prosím vás, nabízí plomby zdarma pro ty, kteří chodí pravidelně k zubaři. Jenom mě napadlo, odkud jsou ty plomby? Jsou to nový plomby? Tak, doufejme. Tak, to by bylo všechno.